trochu tady, pak tady dva pánové a pak tamhle kolega. Minuta na představení je včetně jména. Jo, tak Monika Wittingerová, Sdružení české matky. Já bych měla dotaz na Martina Sedláka, na jeho první příspěvek. Ty jsi tady prezentoval scénář z chytré energie, jak by mohla česká energetika vypadat v budoucnosti. Chci se zeptat, vzhledem k tomu, že dneska vyrábíme z obnovitelných zdrojů pouze 5% energie, jestli tento scénář není příliš odvážný až utopický. Děkuju. Děkuji za dotaz. Já si myslím, že odvážní nejsme. Já si myslím, že v kontextu evropské debaty jsme možná dokonce ještě konzervativní. Letos byly zveřejněny jinačí studie, také renovovaných společností, například studie, kterou jsem ve své prezentaci citoval, Roadmap 2050, ta mapuje příležitosti obnovitelných zdrojů v celé Evropě do roku 2050 a vychází, že Evropa může dosáhnout 100% obnovitelných zdrojů a bude to ještě ekonomicky zajímavé a obnovitelné zdroje budou moci pokrýt celou spotřebu Evropy. Mimo této studie ještě byla zveřejněna na začátku tohoto roku studie od PricewaterhouseCoopers, která přichází se stejným výsledkem a jedna z posledních studií, která mapuje příležitosti konkrétně v Německu, vydaná jejich agenturou pro životní prostředí, mapuje opět příležitosti obnovitelných zdrojů v Německu ve výrobě elektrické energie opět 100% do roku 2050 a to včetně sítí, sítě to unesou. Díky. Dobrý den, Veselský, malá vodní elektrárna Přeborovice. Mám dotaz na pana Jiráska. Provozuju 3 roky starou vodní elektrárnu v více jak 100 kW výkonu a mám ji na úvěr a budu mít návratnost asi 15 let. Jo. A teď jde o tu, jak mi tady jste sdělili, že nebudu se moc zúčastnit toho povinného výkupu nad 100 kW, tak vlastně znejistujete moji investici. A navíc tam budou mít ty hodinové odečty na, ten zelený výkup, tak to je investice, já jsem si na to vzal úvěr a vlastně nebudu mít jistotu, že to budu schopen splácet, protože dneska moje výroby vlastně jsou už celý do banky. A jestli budu mít, já jsem v té době, když jsem to stavěl, tak jsem měl jistotu, že budu mít 20 let povinný výkup. Děkuji. Děkuji, poprosím o odpověď. Takže v zákoně jsou samozřejmě přechodná ustanovení, a v těch přechodných ustanoveních je napsáno, že pro výrobny uvedené do provozu před účinností tohoto zákonu zůstane dosavadní právo zachováno, to znamená, ten, kdo měl výkupní ceny, bude mít výkupní ceny stále. Děkuji. Pak tady jsem viděl. Dobrý den, otázku na pana Jiráska. Jsem Robert Turinský a zástupce Svazu podnikatelů pro využití obnovitelných zdrojů. Současný zákon o obnovitelných zdrojích přiznává podporu dvojí formou na každou vyrobenou jednotku výkonu. Nová úprava, nový zákon tuto podporu v podstatě zachovává, nicméně počet vyrobených jednotek elektrické energie nepřiznává na všech 100% jednotek. A podle toho, co máme k dispozici, zákon, který je na vládě, tak říká, že by jsme měli v povinném výkupu právo na podporu jenom v okamžicích, kdy dojde k vzájemnému vztahu mezi nabídkou a poptávkou v síti. Ptám se proto, kdo bude tu nabídku a poptávku v síti řídit a není to náhodou tak, že by dominantní hráč, který disponuje výkonovou kapacitou, byl schopen trvale ovlivnit nabídku v síti a tím pádem utlumit obnovitelné zdroje? Tak takovéhle záležitosti samozřejmě v novém zákoně jsou, já jsem je nechtěl zmiňovat, protože je to relativně složitá záležitost a tyto věci vlastně bude řídit operátor trhu. Budou na to vydány příslušné vyhlášky ještě. E,
Dobrý den, Ondřej Pašek z eBankWatch Network. Já jsem se chtěl zeptat, vzhledem k tomu, že se tady bavíme o evropském kontextu české energetiky, tak jsem se chtěl zeptat, pokud se podíváme na výhledovou koncepci nebo výhled, který nabízí státní energetická koncepce v té aktualizované verzi, nebo i pokud se podíváme na ten národní akční plán obnovitelných zdrojů, vidíme poměrně rychlý nárůst obnovitelných zdrojů v těch prvních letech a pak se to zpomaluje, zejména ve státní energetické koncepci po roce 2020 je ten nárůst už velmi pomalý. Naopak, pokud se podíváme na evropské scénáře, jak už byla zmiňována třeba studie PricewaterhouseCoopers nebo výhledy Evropské unie nebo Mezinárodní energetické agentury, tak je tam daleko větší důraz na obnovitelné zdroje než v těch českých scénářích. Já jsem se chtěl zeptat obecně řečníků, jaký vidíte, že je k tomu důvod v České republice, aby Česká republika stále se spoléhala více na fosilní paliva, zatímco ten trend ve vyspělých zemích je spíše k těm obnovitelným zdrojům. Děkuji. No, to byla otázka týkající se na státní energetickou koncepci a na její aktualizaci. Každý stát má jiné možnosti, když se týká obnovitelných zdrojů. To, co je navrženo v akčním plánu, myslíme si, že to je scénář, který je přiměřený jak vlastně rozvoji, tak i finančnímu rozsahu, který na obnovitelné zdroje by měl být vynakládán. Asi takto. Já si dovolím taky krátký komentář. Myslím, že například chytrá energie, ale nemusíme chodit k našemu materiálu. Stačí se podívat na výsledky nezávislé energetické komise, takzvané PACESovy, ukazují, že příležitosti obnovitelných zdrojů v České republice jsou daleko vyšší, než na které myslí Ministerstvo průmyslu a obchodu a které zahrnuje do svých plánů. I would say it's quite natural for an economy that the status quo would like to be kept. We in Germany, we also have a big coal industry. We have more than 30% of our energy produced from lignite and coal, and 30% from nuclear. But now the players realize that there will be a change, and all the big energy companies are also investing in wind energy. This has been a technology financed by the people before, but now the energy companies change and see the investment opportunities, and all the big offshore wind energy plants are going to be built and financed by the big energy companies. So it needs some time for change, but then I think once the industry has understood that this change is required, I also think that the goals might become more ambitious. Takže pak jsem viděl vás. Dobrý den, já se jmenuji Rada, jsem členem Zelených Praha. Chtěl bych se zeptat na podstatnou otázku. Slyšeli jsme tady mnoho prognóz. Mě by zajímalo, jestli v těch prognózách jsou zohledněny fyzikální zákonitosti, to znamená termodynamický a biofyzikální. Když se podíváme na čerpání fosilních paliv, tak je to de facto hypotéka, kterou společnost nesplácí a pravděpodobně nikdy nebude mít na toto splatit. Pokud se podíváme na obnovitelné zdroje, tak oni mají nějaký koeficient energetické návratnosti. To znamená, že energii musím vložit a nějaká se mi vrací. Z hlediska biofyzikální a z hlediska rozvoje společnosti je dominantní, aby jsme měli zdroje o vysoké energetické efektivitě. Všechny nebo vesměs všechny obnovitelné zdroje mají velmi nízký koeficient energetické návratnosti oproti fosilům, které ale bereme jako nenávratnou hypotéku.
Ve vašich příspěvcích nikde se toto hledisko energetické efektivity při těžbě zatím nezohlednilo a chtěl bych se zeptat, jestli pány s tímto počítají. Protože jestli se bude muset společnost jednou dramaticky změnit, pokud dojdou fosilní zdroje, tak se bude muset celá chovat docela jiným způsobem než dneska. Děkuji. Já nevím, kdo případně z přednášejících by chtěl reagovat. To byl poměrně obecněji zaměřený dotaz. Tak zcela výjimečně. Tak si není připravena takto obecný dotaz, tak poprosím člověka, který se hlásil do diskuze jako druhý v pořadí a pak samozřejmě vy třetí, čtvrtý. Takže dobrý den, děkuju. Moje jméno je Michal Janeček, jsem předseda České společnosti pro větrnou energii. Já nevím, jestli jste čekal takovouhle odpověď, jestli jsem správně pochopil otázku, tak slýcháváme jako zástupci větrné energetiky dost často tento argument, že se vlastně nikdy ta energie vložená do výroby větrné elektrárny nevrátí. Je to tak? Pochopil jsem to správně? Já odpovím v tom rozsahu, co mohu a co vím. Takže energie vložená do výroby větrné elektrárny se vrací samozřejmě v závislosti na kvalitě té lokality a uvádí se od 6 do 12 měsíců. Je vlastně energie zpět a pak vlastně je vyrobená energie přínosem.